Hári Mári. Kouzla pro začátečníky. Příšera ze zoo. To je počasíčko. Sotva jsem dočvachtala domů. Copak to tady čteme? Tak co? Jenže od jakého kouzla mám začít? Aha. Začneme asi tímhle. Míšo, chceš? Ukážu ti kouzlo. Aha, čáry máry tralala. Čáry máry tralala. Jak je mi dobře s mým milým nosem. Thank you.
Míšo? Čár, máry, tralala! To jsou ale čáry, máry. Poprvé ve škole. 1. září se ozve první zvonění pro vyparáděné prvňáčky, kteří se chystají poprvé usednout do školních lavic. Ale i pro starší žáky a jejich rodiče a učitele už nastává období příprav na nový školní rok. A je nám zás už o rok víc. Já chci taky do školy, jako všichni. Udělej mi školu. Hurá, zítra jdu do školy. A prosila bych lavici. Připravená se chvíli učit. Tak. A ještě poslední. Tak. A ještě... Čárka, kolečko, tečka, čárka a máme tady... Medvídka! Medvídek! Hurá! Špatně. 3. Zase chyba. 2.
M. E. Š. M. A. Š. A. Máša. M. I. Š. A. Míša. M. A. Š. A. Máša. J. E. D. O. B. R. A. Je dobrá. Máša je dobrá. Máša má Míšu a Míša má Mášu. Míša jí kaši. Míša kamarádí s Mášou. Míša učí Mášu. Míša s Mášou navždycky, navždycky. D, I, L, N, I. Dílny. Aha. Jak se ti líbí můj výrobek? Urychlovač růstu. Laboratoř. Nevstupovat. Probíhá experiment. Děťátko vyrostlo. A ty, moje malá princezničko. Už ses dost napapalo, děťátko? A jestli pak si nám zlatíčko aspoň trochu vyrostlo? Tak se na to hned podíváme. Míšo, pojď změřit, jak vyrostlo. Míšo! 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 Kde jsi, když tě potřebuju? Míšo! Ale já nevím, jak to dítě vyrostlo. Vyrostlo, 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 vyrostlo! Míšo! Nezměřili jsme, jestli jsem já vyrostla. Myslíš, že jsem vůbec nevyrostla? Hmm.
tohle je on. Urychlovač růstu. Trošičku víc. Omylem. Ty jsi zlý. Už dávno se mi nelíbíš. A upaluj, ať už tě tu nevidím. Bude se mnou. Pomůže mi někdo? Že jste všichni tak velcí. No nazdar, takhle velká jsem být nechtěla. Cože? Já se zmenšila? Tak si to půjdeme hned zkontrolovat. Jo, je dobré být zase malá. Je to v klobouku. Otevři ty dveře!
člověk nepohraje. A co má být tohle? Kam jsem to zmizela? No páni, vidíte mě? Nevidíte mě? Vidíte mě? Nevidíte? Vidíte mě? A teď zas ne. Ela, hop! Hop! Tada! A nikdo nevidí, že mě nevidí. Míšo! Otevři! Dobře, že mě neviděl. Ale komu? Komu se mám ukázat? Tady je můj vděčný divák. Zajíčku, nech už tu mrkev. Pojď si radši zatancovat. Už vím. Půjdu se ukázat i někomu jinému. Poslušte si. Prosím, no tak neupejpejte se a vemte si. Pojďte, nebojte se. Jak je možné, že když jsem na ně hodná, tak si toho nikdo nevšimne? To je ale spoušť. V tomhle jsem ale nevině. Míšo, kdo to udělal? Kdo to zničil? Čup! Už tě mám. Dost. Teď si zahrajem na schovku. Hop! Deset, dvacet, už jdu. Dělej, vstávej!
Ten časopis počká. Ale než vindlovat, schovám se tak, že mě nenajdeš. Už hledej. Že mě našel. Ten časopis počká. Jdi se schovat. Já počítám do pěti, neumím do deseti. Raz, dva, tři, čtyři, pět, najdu si tě hned. 10, 20, už jdu. Hledám já? No dobře, dobře, jdi se zase schovat. Já počítám do pěti, neumím do deseti. Raz, dva, tři, čtyři, pět, najdu si tě hned. No, dobře, tak jo. Já počítám do pěti, neumím do deseti. Raz, dva, tři, čtyři, pět, najdu si tě hned. 10, 20, už jdu. Našla a zase piky piky Míša. Neumíš se, Míšo, schovávat. Musíš se dost učit. Našla. Míšo, jsem tě našla. Míšo, já jsem tě našla. Míšo. Našla, našla. A mám tě. Mám tě! Mám tě! Našla! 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 Míšo! Míško! Zas jsem tě našla, piky, piky, Míša.
Ale, kde pak se schovávají všechny ty pohádky? Rozluštíme tu záhadu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Pohádku chci vidět hned. Kliknu na ten mikrofon. Máša a medvěd, kde pak jsou? Je to tak snadné. A teď ty zkus to.